Čus, naprosto čus, naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u třetího dílu gameplay série na hru Call of Duty Black Ops 3. A minule nám naučili, no v minulém díle jsme vlastně vyřešili v té neurálním interfejsu toho s tou bombou, nebo ne, už nevím, přesně, už si to nevybavuju. A pak se nechal kámoš taky předělat a nechal se napojit do toho neurálního interfejsu dobrovolně, ne jak my, protože my jsme byli zraněni díky robotům. A pak jsme 5 let sloužili v různých světových lokacích a teďka budeme řešit věci v Singapuru. To spoiler je, ale stejně tam za chvilku půjdeme. Jinak lokace jsou 4 Curych, ta Etiopie na začátku, ta jenom na začátku, teďka rozjedl Singapur a pak ta 4. lokace, co vám ještě neřeknu, a to bude až půlce hry. Jinak tady máte základnu, kde můžete dělat blbiny, jako se dívat na tuhle věc, služební rekord, jako dívat se na skóre a takové blbiny. Dostanete za to XPčka, že neutralizujete nějaké blbiny a tak. Tady sbíráte nějaké blbiny, jako sběratelské předměty v těch misích. Jo, jsou malé, pak velké a pak největší, no. To vám píše, v jaké misi to jako je. A je to taková blbinka, no. Tady máte ještě, co to je, šatník, tady se můžete převlíknout, můžu mu dát něco jiného, můžu mu dát helmičku, můžu mu dát jiné brnění, undercover, dát tohle, tohle vypadá drsně, to seká z toho. OK. Ty jsem šokován. To normálně otáčím a seká to, jako to bych čekal na PlayStation 4. Můžu si změnit jako pohlaví, ale proč bych to dělal, když vypadám jako mladý Marcus Fenix. Tady můžu číst nějaký keci, noviny a tak, můžu číst o zbraních, to je docela zajímavé, když vás to jako zajímá. Můžu přečíst, že tahle zbraně z Ameriky. Počkej, se to ovládá na tom PlayStationu. Ty, já jsem seklý. Počkej. Tak co, more? Jo, to se dělá takhle jak na myši. Jo, vlastně. Ono se to trochu jinak ovládá, než na tom počítači. Tahle zbraň taky americká. Tady se můžeme kouknout na něco jiného. Počkejte. Zavřít prohlížeč. V Singapuru je 22 stupňů. To je hezké. Jinak tady o něco o CIA, o nějakém projektu. Počkej, jak se to vypíná. Jinak tady máme, můžeme si emblemy vytvořit, kdybychom chtěli. To je hlavně všechno na multiplayer, vidíte default, jako na kampaň, multiplayer, zombie a tak, proč vám to ukazuju, nevím. Tak a tady si soundtrack můžeme pustit, no protože v tomhle díle je vždycky po každé misi, máte vždycky tohle základnu. Akorát mezi první a druhou to nejde, protože tam jste tak trochu na maděry, no. Tady se můžete dívat na fotky, každá ta mise má svoje fotky, nevím sice proč. To jsou vlastně ne fotky, ale koncept arty. Oni se to takhle jako namalovali, teda nakreslili, tady zrovna asi moc ne. A je to jak. Jinak tady můžeme jít na střelnici, což je asi toto, mám pocit. Počkej. A můžeme si tam vzít jakoukoliv zbraň, upravit si to a zastřelit. Tohle je mimochodem i Infinite Warfare. Ale tady to máte ve virtuální realitě a v Infinity, když je víc budoucností, to máte prostě v tom normálně střelnici, jako na té lodi. A dáme si třeba toto, dáme na to třeba toto, abych sem to ukázal. To je milé, protože víte, co se vyrobí na Black Ops 3? Protože vím, jak ve starších dílech jsem si dal třeba zásobník, nešlo to vidět. Dal jsem si toto, nešlo to vidět. Dal jsem laser šel vidět, ale třeba tohle, jako tohle jde vidět jen v dílech Black Ops. Ale prostě v jiných dílech to nešlo vidět, třeba tohle, dám si pažbu, dám si třeba toto. Chápete, že ty věci, třeba tlumič, držátko, rozšířený zásobník šel vidět, ale prostě kámo, hele, já si dám pažbu, jde vidět, že je jiná pažba. Dám si lepší kulky, jakoby, jo, abych měl větší penetraci, tak jde to vidět, dám si vyšší kalibr a jde vidět, že to je jinak. Chápete, to je prostě super, jako, dám si jinou hlaveň, jde to vidět. A můžu mít až 5 věcí, jako, to je super, jako, to je nás zde super věci, co je v tomhle díle. A na to musíte mít nějaký gadget. Počkejte, to jsou ti divoké karty, jedna z nich je to, že můžu brát zbraně, ne? Počkej. Počkej. Ne. Tím si odemykám ty attachmenty, že můžu vzít víc, jo. Ty divoké karty je na to, že si můžu vzít víc attachmentů.
Jo. A nějaký je to na to, aby se mohli brát zbraně. Počkej. Já vím, že jeden ten, ta divoká karta je na to, aby se mohli brát zbraně, ale nevím, kde to teďka namačkám. Mám pocit, že to je v těch divokých kartách. Jak si můžeme dát jinou pistoli, třeba toto. A nebo toto si dáme, jenom to vyzkouším, abych vám to ukázal. Počkej, počkej, jo, takhle. To načne během vteřinky, protože to je na PlayStation 5. Tady doufám. A jo, tady si můžete zapnout simulaci, nebo můžete jenom takhle na volno střílet. A to je dobré, já si takhle vyberu, co chci na misi a pak to můžu používat, což je super, jako. To se mi na tomhle díle hrozně líbí, jako. Hrozně se mi to líbí na tomhle díle. Je to prostě super. Takhle se můžu zkusit to a když mi jako nudí tohle střílení na prázdno, tak si můžu na sucho, tak si můžu dát tohle a tady se objevují nějací panáci, ne? Nebo kde to je? Jo, dokonce střílí. No sami vidíte. Je to fajn blbinka, no. A jo, mám i jetpack už vlastně. Nebo tresky. Jo, vidíte sami, no. No, tak teďka jdeme asi do další mise, lidi. To rychle vypnem. Jinak ještě vám ukážu něco z té zakrany. To byla ta holomístnost, nebo jak bych to nazval. Tady se to jmenuje bojová imerze. Nevím, proč tak blbě. Jinak tady mám pocit, že jde vylepšovat ty cyber jádra, nebo ne? Jo, tady je vylepšovací systém něco na způsob Advanced Warfare. Jo, na to potřebujete fabrikační kity. Můžete mít na kontrolu, abyste ovládali nějaké ty drony, ty blbečky smrtící, nebo jak bych to nazval. A nebo chaos. Ne, je, hele, já když to hral minule, jak jsem to natáčel, tak jsem neměl všechny věci. Fakt ne, jako. Počkej, to jasně, tím mým přetížím bojové senzory, jak v Cyberpunku, to je na lidi. Tohle overdrive, jasně. Overdrive mít dočasně boostné motor kontrolery, budu chodit rychleji, mířit rychleji, měnit zbraně. Vždycky teď, jak budeme na základně, nebude tak dlouhý úvod, jenom vás to tady ukazuju. Jo, dočasně vypne 3 roboty a turetky. Takhle jim vytrhnu jádro, jasně, přímo robotické. Já hacknu 2 bojové augmentace, jasně, jasně. To mi připadá jako blbost zrovna. Asi jako lidi, co mají na sobě exoskeletonu, tak jim to vypnu, nebo přímo jako augmentace, jako že mají kybernetické rukce a jim to vypnu, to úplně nechápu. Jo, tady je to rozdělené, vidíte, deli, debi, debilitate, to je divné slovo, hijack, cunning, fury, panika, devastace. Co to je? Short. OK. Jo, že vybuchne. To je vlastně to, co jsme měli v tréninku, ne? To si můžeme dát. Na kolik to je? Na jeden? Jeden? Počkejte. Jo, to je to. Víte co? Ty nanomušky, nebo jak jsem to nazval. To kolik chce? Taky jeden. OK. Tím ale vodem, mám pocit, že pak dostáváte jenom jeden, takže si dáme tady tu devastaci. Mám pocit, že si to pak vybíráte. Vy si pak můžete dát jenom kontrol, v té misi můžete používat jedno z těch 3. Buď ten Chaos, Control nebo Martial. Počkejte, já si dám ještě furíčko. Ne, já dám asi jenom tady tohle. Ne, počkejte, já si dám ještě kontrol. Že budeme vytrhávat těm pitomcům to srdce. Aha, hijack enemy turret, aha, jasně. A pak můžeme ovládat tu turetu. A dáme si ještě protocol onboard drive, hack enemy turret, jasně. Jo, že ho hacknu a tureta je chvíli kámoš, jasně. Takže si dáme první ten devastaci, jo. Takže to se tady někde vybírá, člověče. Tady si můžeme, jo, vlastně. OK. Jasně, to si můžeme tu zbraň obarvit. Tady si můžete takhle hrozně upravit zbraň, to je hrozně super. Ale pak je to až tak Modern Warfare, mám pocit takhle. Jo, no.
Takže počkej, ale ty zbrany to jsou všechny odemkly, to je blbost, ne? Okej, ale si pamatuju, že oni se postupně odemykali. Jo, to je tady, že? Jo, vy se musíte odemknout. Za fabrikačníky ty taky. Já jsem to všechno vyplácal na kybernetiku lidí a zapomněl, že to si musíte odemykat. Všechno si tady musíte odemykat. Víte, jak to můžete v tom simulátoru vyzkoušet, jako. A tak. Takže tak, no. OK, já nechci tohle, vezmeme si tohle. A to je to blbé, co stříží po třech. Já nemám žádné fabrikační kity. Jo, oni se ty kity získávají misema a levlama. Já můžu teď začít ty kity teďka dlouhý, že vám to vysvětluju zbytečně, ale prostě vám chci ukázat, že tohle Call of Duty na to šlo jako jiným způsobem, jako. A neříkám jako úplně dobrým. Vidíte, všechno je zamčený, takže já se vezmu toto dneska. Jo, vy si můžete dělat takové, víte, jak multiplayeru ty balíčky a pak si to, jo, to můžete dělat i tady v singlu normálně. Nechám pošlu takhle, jako dělali. Takhle si to můžete to, já se tady můžu dát optičku. Taky na fabrikačníky, ty ne, ty se odemknou podle toho, jaká má zbraně level, jak multiplayeru, no. Já vím, že se asi stěžujete, že tady mám druhý úvod, že se nic neděje, ale já jsem to chtěl ukázat, jako. Když tak tady ten třetí díl bude delší kvůli tomu, že nejsme v misi. Ale příští dílech už tady nebudeme dlouho lidi. Strávíme tady na nejvýš pár minutek. OK, takže to si vberu další zásobníček. Jinak tady ty divoké karty si můžu dát, abych jako, víte co, to nejde odemknout, na to potřebuju level. Můžu si vzít granáty, můžu si vzít... možná tady na zbraní je tohle. A jasně. OK, a to si musím odemknout a ještě to koupit. Jasně. Já mám pocit, že tady je to na to zbraní, ale nevím to najisto. Jinak to musí být tady, jako, a to je taky všechno zamčený, že jo? Všechno je zamčený. No, tak nic, no. Na to musíte mít ty divoké karty, já jsem to všechno vyplácal, hádejte na co, no. Takže jdem do akce, ještě tady vám ukážu něco tohle, jo, to jsou, jo, co vás čeká v té misi, tady vám napíšou, na jakou vzdálenost to asi bude, jak tam budou technika a tak, abyste se dokonale připravili. Což je v tomhle díle jako zajímavé, že to je takhle jako propracované. Což je zajímavý, protože v jiných dílech to není, jako. V jiných dílech to vážně, vážně není, jako tady, jo, tady si to můžete upravovat a takové ty blbinky a tam si to musíte odemykat, ale to je tak všechno, co vám můžu tady ukázat, už jsem vám to ukázal všechno, takže jdeme do akce, tady vlezete a je prostě normálně dál hra pokračuje, jo, tady si musíte ještě vybrat ten balíček správný, já jsem si dal, že jsem si dal toto, takže let's go, ty, já jsem tady strávil 13 minut, a jako akci jsme měli v tom simulátoru. Local CIA black station's gone dark, set up in the wake of the Singapore disaster. The station was tasked with keeping an eye on the local operations. Since the wall went up and the authorities abandoned evacuation efforts, the place has been pretty much run by the dominant criminal organization, the 54 Immortals. Tell me what you got from the CIA. The data package covered the whole sordid history. Explosion at the old coalescence facility killed 300,000. Evacuation and reclamation efforts were abandoned in the wake of the superstorms. So what's so important here that the CIA has to send us in to investigate? The Immortals have known links to the CDP and its allies, weapons and tech smuggling mostly. No wonder the CIA are worried. OK, Demikrák, jo, zapl jsem si ho. Aktivní mise, den 0. OK. Singapur, karanténní zóna, v temnotách. Naši nepřátelé teďka budou ti 54 nesmrtelných, no. Nevím, proč Oh se tak man, jmenuju. A to ještě I can't even filmeček. begin to tell you how good this tastes. After those nasty MREs we've been living on, this tastes like heaven. You know, you could get a mod Žijí je next to time it obyčejná feels good. tyčinka, kámo. Obyčejná tyčinka. Nevím, proč, ale tady Heard mi that? připadá, že to... On to zahodí, on si do toho kousne a Hard to zahodí get them to. to appreciate the No, real nevím. thing. To Not není bad, moje not zbraň, co bad. jsem si vybral. Tak jdem, no. Jenomže právě jsem vám to chtěl ukázat, že tenhle díl snaží dělat jinak. Jinak ten level si pamatuju, že je hrozně škaredý. Že to vypadá hůř než Ghost. No, uvidíme, jak to bude vypadat na PlayStation 5.
Jinak tady něco vybuchlo v nějakém starém Coalescence zařízení. 300 tisíc lidí umřelo, jsem pochopil. A teďka je to karanténní zóna. Jo, v tomhle díle je ten prvek, že plavete. To je zóna v tomhle, v té misi. A jo, to je jenom tahle zbraně, jenom tahle misi. Já se vůbec neslyším lidi, takže tak no. Jinak nemůžeme brát nepřátelské zbraně, protože jsem si nedal ten skill, nebo já nevím, kde to je. Já to příštím díle vykoumám, abyste jako, aby jsme mohli brát jejich zbraně. Jinak ten díl je hrozně okecaný jako. Víc než ostatní. No nevím, tady to graficky zase vypadá hrozně jak předtím jako. Ani 4K tomu nepomůže. Takže jdem, no. Počkej, já můžu dělat ty trysky aspoň, nebo ne? Já nevím, jakou jsem vybral tu kybernetiku, Safra. Filmeček. The Immortals run a well-established trade in human flesh. They sell people for whatever purpose you may want them. That's why they attacked the shantytown. What are they strapping to his neck? The collar makes sure they can't get away. Safra a parťák se neudržel. Ale hnusná smrt ty lidi, co měli. Jo, to je taková speciální zbraň, co střílí takové mini raketky? Asi no. Jo. OK. Ježiš, jak čí tohleto. Ale i tak je sotva dávám. Počkejte, jak si tady dává ten scanner. Já si to ple... Jo, stejnou... S jiným tlačítkem jak v Killzone, jako děláš si srandu, ne? V Killzone je to úplně stejné tlačítko. Ach jo. Bože, proč musím používat tuhle zbraň, tak lepší jsem si vybrat nemohl. Počkejte, já si, nemůžu si pomoct, škoda. Oni hazejí granaty, ti pitomci. Nemám trysky, super. Jinak parťáky, jak asi jste zvyklí v jiných dílech, je k ničemu. Totálně k ničemu. Ach jo, to bude na dlouho, všechny musíme vystřílet, což bude chvíli trvat. Tohle mám pocit nějaký těžkouděnec, nebo nějaký robokop, nebo jak bych to nazval. Takže to bude chvíličku trvat, už je mrtvej. Takže to trvalo méně, než jsem čekal. No tak pojď sem, kde jsi, kamaráde. Mě to akorát někam zaměřuje a tam nikdo. Takže musíme brát ty munice, no, protože jiná možnost není. No tak pojď. Takhle se hážou granáty. OK. Tak pojď. No ale tady to fakt nevypadá moc dobře jako v tom Singapuru. Ale jako některých myslích tady v Singapuru to bude pěkný, ale zrovna ta první není moc. A co mám jako udělat? Jaká... Cože, jaký... Nechápu. Kotev? Kotva? Jo, vlastně teďka bude ta voda. Zapomněl. To budeme potřebovat. Jo, teďka nasmete ta voda. Počkej, ale já jsem dal kotev, ne? OK. Jo, teď to nepotřebujem. Tak teď, nebo... Jak to poznám? Nevím. Kdy jako to mám strkat? Tu kotev. Teď! A jo, kvůli větru. On tady bude točit za chvilku hurikán. Ne hurikán. Žít jsme pro boha v jihovýchodní Asii. Tady to může být leda tajfun. Ale brutální tajfun, když jsme u toho.
Sám začal střílet, borec. Nevím proč, asi se bugl. Jo, tady bude za... Tak ale... To je nefér, mami. Já jsem myslel, že teď ne. Protože jsem už byl v tom prostoru. On nechce vylézt. To je zase retardovaná část. Ach bože, takových tu bude víc. OK. Super storm. Super typhoon. Super. Sotva jsme tu, tak je super typhoon, kámo. To nemůže být jako později. Teď bude plaváček, jestli si pamatuju. Jo, bude za chvilku. Teď! Jo, tak teďka voda nás chce zabít, teda voda nás nechce zabít, ona prostě jenom teče, jako. Je to jedno, jako té vodě, co se stane. Proč sám střílí, kámo? Já chci běžet, ale on střílí, jako. Je to nějaký bugnutý. Teď, počkej! OK, tak to bylo v pohodě. Další borci na odstřel. No. OK. To bude trochu složitá přestřelka, protože my jsme ve vodě a oni mají výhodu, že jsou na suchu. A chápete, ne? A já tady musím trpět a nechat se pocákat blbou vodou a oni se tam jako klidně jako jsou na suchu. Víte, co blbe, že tlačítko na tu kotvu je stejné jako na nabíjení. Což je pěkně na Pikachu! No tak koč! OK. OK, jdeme. Jako s tím automatickým mířením je to jak cheat, ale jako... Já jsem za něho rád, protože ono to bude těžší. Jenom ještě věřím, že můžu brdit jejich zbraně, protože tam moje je na Pikachu. No pojď! Ty obrovské počty! Super, no. Oni mě zabijou, protože jich je prostě moc. Což v tomhle díle je normálka. Úplně normálka. Tady, když nejste přečíslení, tak je to divný, jako. Je to divný a bugnutý. Když se naopak přičíslení, tak je to normálka. Já nemám žádný schopnosti, nebo co? Overdrive? Já jsem si vzal to, co nemám vylepšené, lidi. Tak já si vylepšu obě dvě ty vedlejší. A já si vezmu tu, co nemám vylepšenou. Ale já jsem, nevím, jak se to volí totiž. Super, no. Jo, já jsem si dal tohle. Super, ale jak cheat, kdybych si zapl... Jak cheat mod. No tak pojď. Jdeme. Granát, druhý granát, třetí granát do druhé nohy, nebo do třetí. Je to fakt, jak kdybych, to je hra jak pro blbečky, jdu vidět a ještě to mi to pomáte jak pro konzolisty, ach jo. Jenže já jsem to dohrál na počítači a nechci to točit znova na počítači. Jenže chápete, ale já chápu, že tady tohle je jako ukazatel, jako víte jak. Je ukazatel, ale tohle je, ale to jsem si zapl já, protože jsem levej jak noha. Levej jak noha, to je blbost. Co to je za slovní spojení, more? Já to asi vypnu, protože to je hrůza. Nebo to nechám zaplé, protože pak si uvědomím, že co budou za části a tam mi budou pěkně prznit, takže budu rád za to. Hlavně, že si vezme jejich munici. A to znamená co? Že mám jít sem, aha. A hacknout toto. Rukou. To se mi líbí, když to hackuju rukou. To je prostě sexy, more. A je můj zadek, když je otlačený. Jak ještě poděkovala ta hlavní postava. Ale tak super. Breach. Jdeme breachovat, more. A jo, tohle tlačítko je na tohle. To je kdo, more? Jo, to je Hendrix. Jsi říkal, kdo to je, pro boha.
Filmeček. Víte, co mi to graficky připomnělo? Víte, jak je čtvrtý level v Advance, ten Detroit? Po té apokalypse. Tak to graficky tady vypadá stejně blbě. No jo, no. Ale řekl bych, že v Advance to bylo i hezčí, jako než tady. Jo, plavání. Tomhle dělají plaváček, jako novinka. I když byl v Ghostu. A tady normálně plavete bez potapečského vybavení, tak to myslím. A vidíte, že máte i oxygen, tam možná ani nemáte. A tady to graficky vypadá hodně zle. Neposlouchám, co říkáš, jenom říkám understood. Jak říká, jak hlavní postava je prostě pojmenovaná hráč. LOL. Jo, tady si můžeme, jo, vždycky během mise budou takové dvě, tři stanoviště, abyste si vybrali jinou zbraň, abyste si neřekli, že to je furt nuda. Počkej, já nechci ten kulomet. Že tam bylo akačko minule. Nevím, není tam. Jinak už mám prej na té zbraní level 3, ale broku nechci. To je broka, mám pocit, to je kulomet. A to je puška. Jo, tady si měníme jádra, ale dáme kontrol, dáme chaos. Jo, i jádra si můžete vyměnit. Jinak to nemůžete víc upravit, to můžete jenom na základně. A mě nudí ta zbraň, mě prostě nudí, ale já vím, že jinou jsem si vzal zbraň a ona byla hrozně blbá. Ale asi vezmem ten kulomet, protože broká to fakt nechceš. Tohle pistole je jiná. Jo, to je ta sexy pistole. Jo, to je ta dobrá pistole. Počkej, mám zaprý mikrák, jo mám, počkej. OK, počkej. OK, já měl ten mikrak celou dobu zaplý lidi, ale já jsem pro jistotu to kontroloval. Doufám, že u těch dalších videí a serií to tak mám normálně taky, a ne, že mluvím do prázdna. Ano, dobré, že ono to ukazuje ten ovladači, přímo na ovladači, že svítí. Aha, počkej, on dělá tu schopnost. Tam tu, počkejte, já si dám toto. Já dám to samé, co on. A tady máme i naše miláčky, no nazdar! Moje miláčky to máme. Jich bude ještě hodně. A ono je dobré, že to ukáže Zoe DualSense, jestli máte zaplněný nebo vyplý mikrák. A ještě to i PlayStation vizuálně ukazuje pravu nahoře a ještě i dělá zvuk. Což je super, jako. To je pro ty pitomce, no. Počkejte, ten kulomet, co pak používám hrozně dlouhou dobu. Asi jo. Aha, vidíte, tady, počkejte, jo, můžeme brát cizí zbraně. Což je super zbraň, teda super zpráva. Jinak nevím, na co, jaký gadget nebo divokou kartu potřebujete, abyste to mohli brát. Víte, tady je nejlepší používat proti těm obrovským počtům nepřátel ten kulomet, jako, to je nejlepší zbraň, jako. A taky ty augmentace, to je taky nejlepší. Ale oni se furt vybíjejí, což je pěkně na piče. Na Pikachu! Na Pikachu! Jak je, oni se prostě pitli. A to všechny, kámo, prostě. Možná teďka to bude lehčí, protože používám ty argumentace. Vespro je dobrý, co si pamatuju. Vesprovka. To je ta kope, jak... Moje stará, když se mi naposledy naprášil, teda kdybych nějakou naprášil, tak tu svoji gumovou panu, co mám. Kdyby nějakou gumovou panu měl, tak ten polštář. Pošleme naše nanodrony. Teda nanodrony, nanoroboty.
Já hrozně řvu, plus mám sluchátka. Ještě 10 minut a konec videa, lidi, abyste věděli, proč to jako upozornění. OK. Přijde mi to nějaké lehčí. Asi protože vím, že ta hra je dost těžká. Plus asi víc použijem na ty argumentace, proto mi to přijde lehčí s tím. No. Počkejte, počkáme, je to trochu jako poláská. Super, to je miluju, teď si připadám jak nanovalečník, jako. Nanovalečník. To co bylo? Kde se vzal ten chlap? Na hezký granát si mi hodil. Hezký granát. Krásný. Granátek mi hodil. Hendrixy, ty mi naháníš jak... Nevím kdo. Jak moje ex-přítelkyně, která chtěla nevím co, a já jsem to nechtěl. Jedno. Jdeme. Asi si neodemkneme všechny argumentace a zbraně. Filmeček. You hit? No, I got it. What the hell? Who's shooting? You guys okay back there? Agent Kane? I thought I told you to stay up top. Seemed like you could use some help. Besides, you two made so much noise, every 54i foot soldier's gonna be scrambling to respond. We need to get back on track. We've got to shut down their comms before they figure out what the fuck's going on. Follow me. After you. It's locked down. They've routed all comms through a secondary relay. Can you locate it? Give me a second. Got it. You should be able to upload the scrambler from there. We'll regroup at the Black Station. Sounds like a plan. Let's move. Víte, co musím pochválit další věc, víte jakou? Mi se líbí, že já mám teďka ten kulomet a hlavní postava ho fakt drží. To mi potěšilo jako kálo, prostě. Jo, vidíte, jak jsem říkal, no. Ale já zůstávám u kulometu. Počkejte, já se chci na něco kouknout, počkejte. Jaká divoká karta to dává? Počkejte, já jsem si dal toto, ne? A nedal, počkejte. Tak jaký skill to dělá? Nebo v divoká karta? Aha, ono se tohle mění vždycky, tohleto. Což je super. Tohle je taková M4, taková futuristická karabina, no. V každém díle Call of Duty, v tom, co je jako v budoucnosti, to tak má, že má M4, co je vždycky jako, že vypadá jak M4, ale jmenuje se jinak, no. A Kulomet má level 2, hezké. A zase máme tu pistoli, tu jsem minule ani nepoužil. A já nemám trysky, nebo co? Okay. What's the plan once we reach the Black Station? Strike and strip. Your DNI means you guys are basically walking data drives. To je pravda, ale mi bolí noha. What about evac for any survivors? Jo, počkej. Okay. It's likely there won't be any survivors. Okay. We're approaching the comms relay. No, animace lidi, počkejte. Co si dáme? Dáme zase ty blbečky nebo si dáme jenom to je na roboty spíš, tohle to je na lidi. Můžeme dát tuhle. Já nevím, co nás čeká, jestli roboti nebo lidi. To je těžký. Ty jsi robot? Ty jsi robot, že jo? Kam on ten robot vůbec reagoval? Já jsem jim před ním a koukám do prázdna. To byl nejvíc retardovaný robot v této hře. Teda doufám. Takže roboti nás čekají. Naši robokamarádi. To by byl lepší kulomet než tohle. Na robos blbečky. No tak co? Přehřej se a jdi do servisu, prosím tě.
A už se nevracej z toho servisu především. Ježiši, nejlepší jako tady ti roboti v téhle hře mají takové pody jak Borgové, kámo, ze Star Treku. Jestli znáte Star Trek, Voyager a novou generaci, tak víte, která by je. Hezký hub, robote. Ale přehrát ti nedáš. Ježiši, když je vidím, je mi zase zlé, jako. Metaforicky. Ne jako skutečně. Řeknu vám, tahle hra se na konzoli líbo vlada. Nevím proč, ale mám lepší pocit z ovládání než na klavesnici a myši. Je to divný, ale mám pocit, jako. Jakoby ta hra byla víc uspůsobena na ten ovladač, jako. A to je filmeček, mimochodem. Sending you an updated RP to your HUD. On our way. We done here? We're done. Ani ne, ale víte jak. Nebudu oznamovat, že je to a to, protože ale víte jak. Protože sami vidíte, nejste slepí. A tady to můžu brát taky. To mám pocit, že je útočná puška. Jo, tady tahle to je, už vím. No taky možná dělá, že to děláte vibrace. Škoda, že to nevyužívá DualSense, ale pochybuji, že taková hra by to někdy využívala. Jdeme, jdeme! Tak jdeme, more! A jo, skript mi to nedovolil, až teďka. Až teďka mi to dovolil. To máš pravdu. Já nevím, kam mám jít. Hendrixy. Nejlepší, jak jsem to točil na počítači a tahle mise mi lehce seká, já jsem nechápal, jako můj počítač by to měl zvládat, ale s nahráváním to šlo úplně blbě. Ale tady na PlayStationu to jede topově. Mám dvě útočné pušky, jak největší retard. Co se dá dělat? Vezmeme karabinu a jdeme. Ono se to sice jmenuje ICR-1, ale je to futuristická M4. Aha, další vybíračka. Už třetí dneska. Tele misi. Můžeme vzít tohle, to je jiný kulomet zase. Jo, a tady bude konec dílu lidi, to se hodí. Ne, počkej, já jsem to chtěl další vlastně. Takže jdeme hned. Nebo co? Jo, on musí, já jsem už to chtěl ukončit, ale rozmyslel jsem si to lidi. Protože jsem si říkal, že když ten úvod byl tak dlouhej, a tady většina přitočila, tak... Tak víte jak, to je kulomet tohleto, ale už nevím jaký, tak aspoň bude další jako zamyslenou. Jinak příští díl bude kratší, protože už na té základně se nebudeme zdržovat. Roboty zelektrizoval blesk, lol, je kde větší slabina, blesk more. Ty tady je to češky jak prase, co si pamatuju. To střílí po dvou ten kulomet? Ne po šestí kámo, to je divný kulomet. Nevím, co je robot a co je člověk, upřímně. Nejde to poznat. Tak pojď, tak pojď! Přehřej se! Ty se přehřej. A pozdravuj doma. OK. Tohle jsou asi lidi, tohle je člověk. To nevím, co to je, ale je to člověk. Mrtvý člověk. Protože to musíte rozeznávat, abych věděl, jaký mám dát hack. Protože to přehřatě na lidi nefunguje. No, robot. To není robot, to je ten těžkoděnec, ten Warlord. To bude trochu bolet, ještě, že mám kulomet, počkejte. To by možná stačilo na něho. Možná. Možná ne. Neudělalo mu to nic, tuplem mu to nic neudělalo, dáme tohle. Nic, kybernetika není dostupná. No, jsme moc daleko. Počkejte. Dáme tohle, to je jistota. No to sice nezneškodní. Jo. Tak pojď, frajere, oslepilo tě to. Hezky tě to láska, že jo, líbí se ti to, že jo. Líbí se ti to. Trochu to paralyzovalo, takže jsme ho stačili zlikvidovat, blbečka. OK.
Tam to je útočná puška, to je taky útočná puška. Ono vám to píše i s čím to je, a to je i v jiných dílech. Že jo, fešáku, máš vždycky kulomet, jak blbeček. Jdeme. Mě úplně bolí zadek, jako. No tak jdeme, hoši, jdeme. Proč to tlačítko je tak citlivý? Já lehce čuknu a už to střílí, kámo. To co je? Hořím, Hendrixi, pomož mi! Foukej na mě! Jdeme dál. To udělám já, nebo Hendrix, nebo Kejnová, nebo to udělá naše mama, maminka, nebo fotr, nevím. Tak kdo to udělá, Hendrixi? Tak kdo to udělá? Udělá to ženská nebo my, chlapi? Tak jdeme. Co se dá dělat, kamo, to je život. Jak to Hendrix odkopl? Kámo, já si myslím, že to bude těžce jako táhnout, protože to je těžká, do toho dal kopačku a nazdar. A já si říkal, kámo, to bude bakačka s tím. Ach jo. A to prostě na to kopl. Má to v páži, kámo, prostě. Nějaký sběratelský předmět, který nevím, jak se dává. Asi až v tabulkách, jako na základně. Ale to někdy zapíchneme, no. Ale příští díl už bude kratší. OK. Jste roboti nebo lidé? Nevím, nejde to poznat. Lidé. Neměli šanci, kábo, díky mým nanobotům. Granát! Ale naštěstí jsem ve skriptu. There's no need for brute force. Sometimes you just need a knock. Holy fuck. Imagine somewhere safe. Turn that shit off. Fuck. Is this Kane? Running a search now. Denial of reincarnation. Perpetrated by Jay Zhang. 54 Immortals Enforcer. It was an execution method reserved for their worst enemies. Performed while they were still alive. Oh no. That's not good. What? Something else? The data drives. They're gone. Surveillance footage, reports, debriefs, everything we came here to download and clear. Local hard copy of a CIA black site provides a daily sync with ongoing CIA global activity. If that gets out, it would compromise every CIA operation around the world. What about the drive's tracker? Biodomes. The heart of 54 Immortals operations and home of brother-sister team and leaders, Gomin and Gojulon. So let's go get our drives and give them a little payback. I don't think the Immortals killed these people. You saw the doors blasted from the inside. You saw them drilling. They never made it inside this room. So who do you think did it? I mean, who else had access to this? The last recorded operation at this station involved a Winslow Accord Black Cyber Ops unit. It was John Taylor's team. What? You think they had something to do with these murders? There's no fucking way, Kane. Look, I know Taylor. There's no way he'd turn on his own. Dali jsme celou třetí misi. Jinak jsme se dozvěděli, že ty data, co jsme potřebovali, jsou pryč a že to udělal Taylor, víte, ten, co nás učil a na začátku nás zachránil a tak, no.
před těma vraženýma robotama. Víte, co mi baví, že ten Hendrix, jak drží to akáčko, že on to tak drží celou dobu, tak retardovaně. Jo, takže nezvykněte si, že každý díl je na mise. To bylo tím, že jsem to teď... Ono vlastně ta mise nebyla zas tak dlouho, ona byla na půl hodiny, ale já jsem se vykecaval na základně. Jo, no. A ne, v každém díle uděláme jednu misi, no. Takže tak, no. Ne, že začneme na základně a končíme na základně, to ne, protože oni některé misi jsou fakt dlouhé, no. Takže příště tady to rychle uběhneme a víte, co bude lepší? Já to udělám za kameru a pak půjdeme rovno na misi, to bude lepší. Takže já vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. Jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a naprosto nazdar, lidi.